Rychle i kreakuj.
Taglio forte. Não está por aí.
to takého slyšel všetně. Ale pojďte hrát, tak si nemůžete. Na zem! Okay,
Ivanem jste nepředu, jo? Dej to jde, vole! Hej, Tomáš! Bari, střel! Bari! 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 Dobře, ale si to!
Nebuj se ho! Nebuj se ho!
Thank you.
Spálil jsem se. Z toho Martina neviděl? Hej! Bari! Bari! Jo, neviděl Martina? Yeah.